Dobrý den. Dobrý den, lidi. Chceš pozdravit do videa? Tak počkej. Můžeš. Jo, ano, pane Indiana Jonesi. Aha. No, je to zase fasmofobie, jakoby v Fortniteu. Jo, dej to tam. Co je to? Tak dám. Zase tady tam mapa. Já tady beru nějaký věci. Ježmarja, já jsem to zase... Berem všechno a dáme to zase do té samé místnosti jako dřív, jo? Tak. Já jsem vzal píče, ale... Jevný. Aha, já šel úplně do jiných dveří. Takže semka to naházíme. Bum. Bum. Já to musím udělat zase tak. To není bomba, to je IMF-ko. To je IMF senzor, ten tam vrať. Děkuji. A do té místnosti velký. Tak tam byl nejvíc minule. Samka takhle jak stojím. Takže, a já jdu s ním mluvit, jo? Zavři zase, jo, tady nejde. Jde tu zavřít? Nejde tu zavřít. Co tu děláš? Je tu. Jo, já jsem s ním chtěl začít mluvit. Co myslíš, jako my jak tady mluvíme mezi sebou, tak... No! Jo! To byla sestra. Já jsem chtěla s ním... A jo, vlastně já se vrátím k tomu předtím. Odposlouchává nás přes ty mikrofony. Jak my se mezi sebou povídáme, tak je to jako... Já si mi teď něco mluvím, jo? Tu? Je tu. Začal na mě mluvit. Řekl mi něco. Zčervenalo mi to. Něco mi řekl. Takže... Spirit Box. Teď já si vezmu teď tohle. Jdeš se mnou zase? Protože budeme mrazivé teploty teď. Je 18 stupňů, jakoby. Jo, tak už máme. Jakoby pod to, jak má je tam 17, tak jakoby už to hotspot. A kolik to tady může být? No, Jumbie nebo Mirror. Tak ty zkus si dát Jumbieho a já si dám Mirror, jo? Nebo tak já si dám Jumbieho, jo? Jumbie? Já mám Jumbieho a ty si dej toho Mirror. Tady je Mirror. Třetí od spoda. Jo. Aha, my můžeme mít jednoho ducha. Tak to je na nic. Tak musíme toho zjistit ještě víc. Takže... Počkej, tak to bude Jumbie. Kdybych dal IMF, tak jo, tak zkusíme. Tak kouká, kdo to byl? To byl Spirit. Ten tam ani nebyl na výběr. Spirit Box. Já musím kámo jít na jídlo.
Jo, tak jdu.